V minulé epizodě jsme navštívili hrad Kašperk, sídlo, které nechal vybudovat Karel IV. Dnes se zaměříme na jeho syna Václava IV. Jak nový panovník mohl ovlivnit výslednou podobu hradu? A může samotná stavba nám říci něco o samotném panovníkovi? Odpovědi zkusíme společně najít na hradě Točník. Hrad Točník patří k velice zajímavým stránkám naší historie. Bydlel zde syn Karla IV. Václav IV., který této stavbě vtiskl osobitou tvář. Ta je sice z velké části zakryta nánosem pozdějších stavebních úprav, ale ona éra předhusická je díky bohu stále ještě patrná. A právě po ní se tentokrát vydáme. Je, Karle, koukej, prasátko. No? Aby byly prasátka ve středověku, takhle nebo? No v podstatě podobně. Dneska ty prasata jsou vyšlechtěny k tomu, aby tam bylo víc masa, aby byly větší a nosnější, ale původně v tom středověku byly menší a byly podobnější těm divočákům. Takže takhle nějak to skutečně mohlo vypadat. Takže spíš vypadalo jako tohlento, než to, co známe teď my. Samozřejmě nemůžeme říct, jestli to je přesná podoba, ale tak nějak to mohlo být. No když odklopíš zrak od čuníka a podíváš se na ten hrad, tak tady je taková zajímavost, která souvisí s vězněním krále Václava IV. Tamhle, jestli vidíš ty krakorce, ten můstek, tak tam ústil mostek, který vlastně končil tady na té skále a tudy z těch královských komnat nebo z toho předního paláce, kde byly soukromé komnaty krále, tak se dalo pohodlně utéct v případě ohrožení. Václav IV. Trpěl chorobným strachem v tom, že by mohl být někde vězněn nebo lapen, což se mu ostatně nemůžeme divit, protože několikrát byl vězněn šlechtici a potom také svým bratrem, takže díky tomu ten hrad budoval tak, aby mohl nepozorovaně na kteroukoliv stranu utéct. Z každé strany se je jeden tenhle ten nějaký východ, dvířka, kudy mohl ten král utéct. Právě zde před hradem si můžeme povšimnout té bezstarostnosti doby, která vládla v předhusické éře. Tak například, jediný zdroj vody pro celý hrad byl v tomto jezírku postaveném mimo hradby. V případě obléhání tak útočníkům stačilo odříznout obránce od vodního zdroje a pak počkat, než žízeň je přinutí ke kapitulaci. Ale to není jediná vada na obraně této královské stavby. Jak jsme si řekli, Václav IV. Si nechal postavit celou řadu únikových východů. Každý z těchto únikových východů byl zároveň slabinou v obraně a další šancí útočníků, jak toto panství dobít. Pozdější stavby a úpravy hradu tyto negativa postupně řešily. Ku příkladu, v 16. století došlo k vyhloubení studně uvnitř hradního areálu. Tak co, zazvoníme si? Jestli je někdo doma? Já myslím, že to můžeme vyřešit i jinak. Jednodušší. Tak teď
jsme vstoupili na první nádvoří, řekněme. Mhm, přesně tak. Je to tak? Co tady bylo? Nějaké hospodářské stavení? No, právě že ne. Mohlo by se zdát, že to nádvoří plnilo funkci jakéhosi zázemí, ale tady v tomto případě tomu tak nebylo. Celé to nádvoří je sevřené hradbou. Tady byla ta brána, o které jsme mluvili, a plní to funkci barbakánu. Tady nemůžeme říct, že to je barbakán, ty přichází až později, ale v podstatě je to jakýsi předchůdce. Že barbakán je v podstatě předsunutá bašta před tu bránu, schopná dělostřelecké palby a tím zamezit tomu proražení té hlavní přístupové brány. Tady je to něco podobného, ta linie toho opevnění je posunuta vpřed a ta hlavní brána je tím pádem bezpečí schovaná za tou první. Takže můžeme říct, že to je jakýsi předchůdce toho barbakánu. Tady koukám, máme padací dveře i podle těch otvorů, tak tady opravdu ta padací brána byla? Ano, je tomu tak. Tady podél celé té hradby byl ještě příkop. Přes ten příkop padal padací můstek, byly tu dokonce dva. Jeden ten větší, který je tady znázorněn tou dřevěnou výdlažbou, tak ten sloužil těm vratům. A pak byl ještě jeden menší pro pěší, který zajistil tu menší branku. Takže tady byly ty klasické vrata, jak jsme si už kolikrát ukazovali. Máme tu také tu trámovou kapsu pro to zajištění těch vrat. A můžeš si také všimnout, že tenhle ten širší prostor, který poskytuje v zásadě komfort při příchodu, se zužuje. Je to z bezpečnostních důvodů, že tady kdyby náhodou pronikl útočník, musel projít užším otvorem, což pro něj bylo nevýhodné. Jenom takovou zajímavost z nedávné historie, když se tady prováděly památkové úpravy, tak aby památkáři mohli projet s multikárou, tak kus té brány, která tady byla zachována, zbourali. Takže tohle to tu ještě nedávno stálo, ale bohužel to bylo strženo. Takže i památkáři ty památky si upravují v rámci svých potřeb. No, nemělo by se to asi říkat úplně nahlas, ale je pravda, že někdy ty postupy jsou skutečně kuriózní. Když Václav IV. Nastupoval na trůn, měl díky svému otci nový Pražský hrad. Patřili mu desítky panství, měl zisk z bohatého obchodu i mír v zemi. Jenže dobré jméno otce zde mohlo sehrát i svou negativní roli. Touha vyrovnat se Karlu IV. Mohla stát za pokusem udělat Stočníku novou metropoli. Nasvědčují tomu například konírny pro až 90 koní, či společenské sály velikostí srovnatelné s těmi v Praze. Jenže Točník se metropolí nikdy nestal. Stejně jako Václav nedosáhl kvalit svého otce. Jeho preferování nižší šlechty a ignorování panských stavů mu přineslo opovržení nejen zde doma, ale i v zahraničí. Respekt z krále a jeho úřadu klesal a tak byl během svého života dvakrát vyšší šlechtou zajat a roku 1400 dokonce zbaven římské koruny. Tady máme krásný výhled na celý ten palác a zaráží mě ta okna. Některá jsou zazděná, některá dlouhá, jiná menší. Jak to? No, je to způsobeno tím, že Václav IV., který žil celý život ve stínu svého otce, který přinesl do českých zemí gotiku, a Václav se chtěl vyrovnat tomu stavebnímu stylu jeho otce a chtěl postavit také nějakou stavbu impozantní, zvolil takovej myšmaš všeho možného. Máme tady jednak gotické portály, že jo, zlomeným obloukem, a také se nám tady objevují obdélníková okna, tedy renesanční, což přišlo samozřejmě z Itálie. Ti lidé tehdy cestovali, tušili, že mimo České království existuje i jiný životní styl, ale pořád u nás byla modní ta gotika. Jinak zajímavostí celého tohoto areálu je, že Václav IV. Oddělil život soukromý a veřejný. Na rozdíl od svého otce. Karel IV. Se snažil i na Pražském hradě a na všech svých hradech, aby dával navenek najevo svoje postavení, svůj význam a reprezentoval celý ten stát. Oproti Václavovi, který se zaměřil spíše na ten soukromý život a tu veřejnou část soustředil do toho druhého paláce, na který se podíváme za chviličku. Takže tohleto je čistě jeho křídlo. V přízemí se nacházely provozy, byla tam kuchyně i hospůdka. V prvním patře pak byl velký sál, to jsou ty velká okna tři.
přičemž to prostředí mělo ještě malý balkónek, kde mohl stát král a kynout poddaným, pokud vůbec byli připuštěni na to vnitřní nádvoří. Jinak tamhle ten můstek vlevo úplně je vyústění padacího mostku, který umožňoval přímo z královských komnat opustit ten palác. Takže zase tady to je důkaz té obavy Václavovi, že by mohl být zajat. Co to horní patro patřilo komu? Horní patro sloužilo královně. Bylo spojeno, nebo jediný přístup byl potom schodiště, které tady vidět. Bylo propojeno jak s tím velkým palácem, tak s těmi soukromými královými komnatami. Tudy pak mohl král navštívit svou manželku. Jinak do toho paláce ten původní vstup je stále otázkou. S největší pravděpodobností tam vpravo dole v rohu stálo také nějaké vnější schodiště, které spojovalo všechny tři patra, a tím se ten návštěvník mohl dostat do toho paláce. Bohužel ovšem nevíme, tady ta stěna, ta hradba, jestli je skutečně původní gotická, nebo vznikla až v průběhu té renesanční přestavby, takže ten původní vstup do toho hradu je pořád otázkou, jak teda vlastně vypadal. Původně pak ten hrad měl ještě jedno patro, pravděpodobně mohlo být obrané, a my máme tu jednolitou střechu, ale na plánku nebo na modelu pak ještě uvidíme, že ta střecha byla trojdílná, což byl takový typický gotický prvek. To má takový mechanismus, složitý. Kolečko. Tady jsme vstoupili do prvního patra královského paláce, do té vstupní haly, která původně byla větší, byla vlastně až na tou stranu té zdi, tady ta příčka, která tu je, byla postavena až v souvislosti s přestavbou velkého sálu na kapli v roce 1733. Původně byla vytápěna pouze takovýmhle krbem malým. A ty dvířka, kterými jsme přišli, je otázka, jestli jsou původní. Uvažuje se, že ten vstup byl původně tady v tomto výklenku, to už je věcí dohadu. A tam, jak jsou ty dveře v rohu, tak tam byl vstup původně k přístupu ke kamnům, tam se vlastně tudy se zatápilo a ty kamna stály v rohu ve vedlejší místnosti. Je třeba být na paměti, že tady konkrétně to bylo vlastně umožněn přístup pouze těm nejbližším krále, sem se nedostal každý. Ta veřejná část, jak jsme zmiňovali, byla jinde. Jinak ještě poslední zajímavost, tyhle ty erby, co tu vidíš, tak to jsou skutečně původní erby z té první brány, které pak byly přesunuty na tu zadní bránu, kde jsme byli. A tam jsou teď repliky a tady jsou ty originály těch jednotlivých zemí a je tu i ten ledňáček, znak Václava IV. Dneska celkem pustá místnost byla dříve jednou z nejdůležitějších. Právě zde se scházely návštěvy předtím, než byli vpuštěni ke králi. Hovořili zde spolu, či i mohli hrát nějaké stolní hry pro zkrácení čekání. Tak tady teda kaple nebývala, co tady bývalo? Býval tady trůní sál, tady byla ta hlavní místní prostora, kde se přijímal král své audience, pouze teda ty nejbližší šlechtice, který mu byli nejblíž. Nacházel se tady trůn, pravděpodobně tamhle pod tím křížem, ten tu samozřejmě tehdy nebyl, ale v tom místě, z jednoho prostého důvodu. Díky těm oknům král seděl v příšeří a nebylo mu vidět do obličeje, takže nebylo vidět, co si umyslí. Naproti tomu král díky tomu osvětlení viděl toho protistojícího člověka, který u něj byl na audienci, krásně osvětlen a viděl mu do tváře jeho grimasy a mohl soudit, co si myslí během toho jednání. Takže šlo o takovou psychologii. A podlaha ta je původní, nebo je to nějaká upravená? No, částečně je původní a částečně upravená. Tyhle ty podlouhlí, co vidíš, tak to jsou novější a ty čtvercové, ty jsou původní. Dokonce na několika místech se dochovalo znamení stopy po pravděpodobně nějakému velkém psovi, že když to vyráběli
někde v té kramičce, když to řekli takhle moderním způsobem, tak jim tam nějaký pes proběh a udělím tam značku a už to asi nechtěli předělávat a nechali to tu. Takže tedy opravdu ze 14. století stopa psa. Ještě mě tady udivuje ta ohromná okovaná truhla. To bude asi na peníze, si myslím, podle toho zabezpečení. Skutečně to byla truhla na poklady, nejenom na peníze, ale na důležité cennosti a mohly tam být i státní nějaké dokumenty. Byla masivní, okovaná tak, aby se nedala prosekat, nedala se otevřít, zničit násilně, takže skutečně nedobytná pevnost. A když si teďka představím jakoby tu místnost zvenku, nejsou tohleto dvířka na točité schodiště ke královně? Přesně tak. Tady se vedlo to z toho sálu a druhý dvířka vedly přímo z komnat krále, ty tam teda už teď vidět nejsou, a vedly nahoru do toho druhého patra, do těch královněných komnat. Ještě jenom, když se podíváš, tady v té omítce vystupuje spára po tom druhém oknu, který je vidět zvenku, to je v části zazděné, že tady byly ty tři okna, jak jsme na ně koukali z té vnější části. Tak přejdeme teda do další místnosti. Jinak, jestli si vzpomínáš, tak tady tyhle ty dveře vznikly až později, protože ta prostora zatím byla přepůlená až během té přestavby v roce 1733, takže to jsou novější dveře, což je vidět i na těch chutech. Takže tím vzniknula další místnost. Tady teda jsme pořád v té audienční místnosti, do které jsme vstoupili vedle. Je tu několik zajímavostí. Tamhle v tom výklenku je vyústění těch dvířek toho padacího mostu, který jsme viděli, když jsme přicházeli. Tudy tedy král mohl utéct nebo opustit palác nepozorovaně. No a na druhou stranu další, tady jsou taky dvířka, které vedou na ochoz hradby, která obíhá celý ten palác. Takže dokonale to bylo otevřené, aby mohl ten král utéct pryč, případně, pokud bylo potřeba. A vidím model hradu. Je aktuální? Ten model hradu dneska zatím ještě furt je aktuální, ale objevují se určité tendence, které mluví o tom, že by to mohlo vypadat trošičku jinak. Zásadně se mluví o té části, o tom, o čem jsme mluvili už venku, že tady teda stála ta nejstarší část, ta věž a ten pás, takže ten pravděpodobně vypadal trošku jinak, než je tady na tom plánku. Potom ten velký palác mohl mít ještě další patra, takže mohl být vyšší, ale jak říkám, to se teprve bude zjišťovat, pokud se to vůbec někdy zjistí. Jinak, co tu máme dál? Tady tu je tu příčku, nebo ten tu hradbu toho vnitřního nádvoří, jak jsme o ní mluvili, tak nevíme, jestli tam skutečně takhle byla, jaký tu máme, nebo tam vůbec nebyla. Takže to je další sporná otázka. Tady koukám, trojitá střecha. To je takové typické pro ty gotické střechy. I na Pražském hradě za doby Václava IV. Byla podobná střecha, dělalo se to velice, bylo to klasické zastřešení. Jinak mimo tomu tady vidíš i ten mustek z těch dvířek, to je on, to jsou tyhle ty dvířka vlastně. Takže to jsme přímo tadyhle u těch dvířek teda. Tady potom máš tu bránu, máš tam i ty znaky nastřižený. Které potom teda byly přestěhované na tu druhou. Přesně tak. No a tady je ten záchod, který jsme se ukazovali v tom velkém sálu těma dvířkama. Odkud si mohl člověk tedy odskočit? Ano, při té slavnosti. Koukám, máme tady další místnost proti mně a tam vidím další rádoby trůn. Kam se tedy přesouváme teď? No teď se dostáváme přímo do prostoru, kde měl král své komnaty. Samozřejmě, jak to tu původně vypadalo, kde měl ložnici, to nevíme, nejsme schopni říct. Každopádně tady mohl být nějaký stůl, nejčastěji se používaly lavice jako sedací nábytek nebo nějaké stoličky, takovýhle trůn by tu určitě nebyl. Pak nějaká truhla na šaty, kde se tehdy tam se ukládaly hadry, látky pro písemnosti, pergameny a tak se používaly takovéhle skříně středověké. A já tady vidím zakulacenou místnost, to bylo točité schodiště z toho sklepa, aby si mohl král nechávat donášet víno, pivo, všechno podle chuti. Přesně tak, tady končilo, takže to vedlo od těch sklepů, to vedlo až sem. Tady chodilo služebnictvo, to byl pouze chod pro služebnictvo. A potom v té druhé místnosti byly schody ještě nahoru do toho druhého patra, bylo to právě odděleno. Jinak celá ta místnost byla vytápěna tím krbem, který samozřejmě tu místnost nedokázal tak efektivně vytopit, ale určitě tu nebyla taková zima, jako je tu teď, takový chlad. A to se opravdu zatápělo takhle z podlahy? Určitě.
Oni tehdy to tolik neřešili. Jinak tady potom ještě, když se můžeš se dojít podívat, je chodbička, která vede další otvor, výstup, tudy to vede na Pavlač, té jedné hradby. Mimo jiné je tam i další záchod, který se bohužel nedochoval, ale i tudy král mohl opustit celý ten palác nepozorovaně. Teď koukám další dveře, tak já je zkusím otevřít a podívám se rovněž, co tam čeká. Koukám ložnice krále. No, dneska je to tady tak jako situováno jako ložnice, ale jestli tu skutečně ložnici měl, to už nevíme. Je tu zase nějaký krb, podobná nějaká truhlice. Jinak ten interiér je dneska opravdu prázdný, působí pustle, ale jinak tehdy, když se tu bydlo, tak to vypadalo úplně jinak. Samozřejmě my jsme zvyklí na jiný standard. Tady koukám ještě výklenek další, tak si musím se zeptat, nabízí se otázka, co tady bylo? Tady dneska je to zazděný, teda, ale původně nebylo. Jestli si vzpomínáš z toho vnitřního nádvoří ze zdola, jsem ti ukazoval ten padací můstek. Tak to je vyústění toho můstku tady na tu hradbu, kudy král zase mohl utéct. Takže skutečně na všechny strany tu měl dvířka a otvory, kudy mohl ten hrad opustit. Dnešní ložnice krále Václava mohla být zřízena nejen v přízemí, ale i v mezipatře hradu, kam byl možný přístup pouze po jediném schodišti, které se dodnes nedochovalo. Do této místnosti v době natáčení veřejnost neměla možný přístup. Díky panu Kastelánu jsme se do ní dostali a natočili její současnou podobu. Co ale můžeme říci o informacích aktualizující staré poznatky o tomto hradu? To, co se objevilo teď nové poznatky, souvisí tady s tím křídlem. Taková ta klasická historie mluví o tom, že točník vznikl na Zeleném Drnu, tedy tady na téhle skále vznikl nový hrad, ale objevuje se teď nová tendence, která poukazuje na to, že tu stával ještě předtím menší lovecký hrádek a Václav IV. Ho pouze rozšířil v takovéto impozantní sídlo. To je, by se mělo nacházet tady. Původně byla tato věž a na ní dopadalo vodorovný palác, ve kterém se v tom horním patře, když vidíš ty pozůstatky těch dlouhých oken, nacházela kaple. Takže pravděpodobně datovaný do roku 1380 tu mohl stát ještě nějaký malý hrádek lovecký a později pak Václav IV. Na to přistavil tohleto velké křídlo toho velkého paláce. Tato část paláce, odříznutá od panovnické části, sloužila pro návštěvy očekávající přijetí u panovníka. Toto čekání mohlo trvat i několik měsíců a během této doby dotyčné osoby trávily svůj čas v této budově. Konaly se zde bohaté hostiny, jednání i rytířské turnaje. Jako jiné části hradu i tato ovšem doznala přestaveb v pozdější době. Ano, přesně tak, jdeme po schodišti, který spojuje první a druhý patro, s tím, že v tom druhém patře byly místnosti pro královnu a frau Cimor. Napadá taková otázka, když chtěl král za královnou, musel se ohlašovat? No, nemusel, byl to král, šel za svojí manželkou, takže on se ohlašovat určitě nemusel. Každopádně, tady máme dvě místnosti, které sloužily potřebám královny a jejím dvorním dámám. Mimo jiné si tu můžeme také prohlídnout původní omítku i s freskou výmalbou, která byla laděná do žluto-černé. A potom, až si to prohlídneš, tak můžeme jít do té vedlejší místnosti. Ta je, koukám, už takhle od pohledu mnohem větší. No tak tady se scházela celá ta smetánka těch dam dvorních, to znamená, tady mohli vyšívat, povídat si, hrát třeba i různé hry. Takže ten prostor musel být větší. Tady koukám nějaký průduch od komínu nebo od čeho to může být? Přesně tak. Dole, jak jsem ti ukazoval ten krb té králově komnatě, tak tady je to vyústění a tady to pokračuje, byl další krb, který vytápěl tuhletu místnost. Tady koukám, přecházíme do velikého sálu. Co mi o něm můžeš říct? Co se tady uvidíme? Co se tady nacházelo? Tak nacházel se tady především krb, který je ale zajímavý tím, že nemá komín nahoru,
kolmo, že jo, jak bychom předpokládali, ale když se podíváš, vede také bokem mimo, což je zajímavé. Další věc, nacházela se tady hradní kaple, tam máme výklenek v síle toho zdiva a je tam i částečně dochovaná fresková výmalba podobného zbarvení, jako bylo vedle v tom dámském křídle. Koukám, že ty jsi vlastně říkal o tom hlavním paláci, že tam byla daná střecha pomocí vrtulníku. A tadyhle teda je ta střecha položená pomocí toho střevěkého jeřábu? Tam tím okýnkem nosili ty novodobí dělníci pomocí toho střevěkého jeřábu, který vytahovali materiál a pak ho ručně vytahovali nahoru a vytvořili ten krov. Takže skutečně je to... Není to teda úplná replika, když se na to podíváme, není to tak, jak to skutečně vypadalo, ale je to ručně děláno na rozdíl od toho vedlejšího. Jinak jenom taková zajímavost, co se týče tady nedalekého žebráku, tak proč vlastně ten žebrák vznikl tam, na tom ne tak příhodném místě, a proč nevznikl tady? Bylo to z toho důvodu, že se tam mezi těmi kopci nacházela hranice panství. Tady jsme na Královském a tam jsme byli na Valdeckém, tedy páni z Valdeka. Proto si nemohli postavit hrad tady na tom příhodnějším kopci. Ten žebrák tam vznikl kvůli obchodní stezce, která tudy vedla, a páni z Valdeka mohli kontrolovat a vybírat clo na té cestě. Takže to bylo trošku na truc králi. A proč tedy nakonec byl postaven točník? No, točník díky tomu, že žebrák vyhořel, protože se dostal krátce také do držení královského majestátu, a poté, co vyhořel, nesplňoval ty požadavky Václava IV. Na ty ambice stát se římským císařem. Proto vybudoval takto honosný hrad se dvěma paláci, jedním tím soukromým a jedním tím veřejným, a očekával hojnou návštěvnost i z oblasti Německa, Francie a dalších významných evropských panovnických dvorů. Takže to se bohužel nestalo, díky tomu, že Václav projevil neschopnost vládnout, i když nemůžeme mu to mít asi úplně za zlé, tím vším, čím si musel projít, a celý tím život potom dovedli k tomu, že skončil točník jako čistě soukromé sídlo, a poté, co byl vybudován hrad, nový hrad u Kunratic u Prahy, točník v podstatě ztratil se ze zájmu královské komory. A tím chátral. Chátral a přežíval a byl přestavován a opravován těmi zástavními držiteli, ale největší utrpení pro něj byla 30letá válka, kdy se tu schovávali lidé z okolí a měli tady dobytek, pobývali tady mezi sebou, byli tu namačkáni a čekali, až ta válka skončí, a tím ten hrad neskutečně trpěl a chátral. Takže to byla taková ta poslední tečka, která ukončila ten život toho točníku, a pak už v podstatě to bylo mrtvé sídlo. Každý hrad má svou pověst. Točník není výjimkou. Jedna taková říká, že v omítce hradu je ukrytý krucifix, za nímž se skrývá poklad. Jako většina pověstí, i tato pověst je samozřejmě smyšlená. Ale i jako většina pověstí, i tato může mít reálné základy.